já jsem Katy z vlogu Mama Life a dneska vám s dětmi představíme Fine Park. Fine Park leží u Chumce nad Cidlinou, takže sem pohodlně třeba jako my dojedete buď autem, anebo se sem hezky dostanete i vlakem a pak od nádraží dojdete asi kilometr pěšky. Mají tady přes 40 atrakcí a více než 30 různých modelů dinosaurů a obřího hmyzu, která fakt budí respekt, protože se i hýbou a některé i vydávají zvuky. Nás nejvíc bavily asi trampolíny, autíčka a míčková děla. A taky jsme si prošli bosostezku, Barborka šla opravdu bosa, nakrmili jsme zvířátka a hráli jsme si v mini městě. Vstupenka vám platí na celý den, takže máte na všechny atrakce dost času a klidně se můžete i někam vracet, kde vás to bude nejvíc bavit. A určitě se tady dá projít i s kočárkem, což jsme dneska absolvovali. Jediná bosostezka pro ten kočárek není úplně vhodná, takže si ho necháte klidně u vchodu, kde se budete i zouvat. Dá se tady zakoupit i nějaké drobné občerstvení. My jsme si teda přivezli většinu sebou, ale děti dostali na konci limču za odměnu a viděli jsme i starší děti nosit si popcorn, což mi přišlo docela zajímavé. To jsem ještě v zábavním parku neviděla.